Takže zdar lidi, vítám vás u našeho třetího partu na hru Borderlands 2. Já jsem Benamon a můžeme jít na to. Že reload speed. Takže, pardon, že nebyl tak dlouho díl, ale to je kvůli tomu, že neměl jsem čas. Byl jsem u babičky a na Velikonoce jsem byl, no nic. Jdeme dál. Takže, teď už půjdeme na hlavní kampaň. Nemám sice udělané úplně všechny. No, můžeme zkusit naši novou hračku, ne? Ona není ani potřeba na tady tyto zmetky. Jo, dobré, máme všechny zabitý? Ne, tam je šmejt. Tak, to sejmu ještě, protože už mi štve. Dobré. Na turecka. Aha, hele. Myslím, že se to respawnuje ty itemy. Tak, takže prachy zdarma. Jo, respawnuje se to. Stejně jako mobové. Jo, ještě nemůžeme 3... Na to se těším, až budeme moc mít 3 zbraně. Tady se vezmu náš nový Colt. Nádhera. Jo, aha, on po nás jde psycho. Umři. Zkusíme trošku menšího Ramba. Já dělám Ramba furt, ale... Jo, super, oni jsou... tak to se nám bude hodit. Když už mám, myslím, že plný inventář, že? Aha, ups. Já vždycky mačkám F, já nevím proč. Jasně, plný inf. Prej je tady někde? Jo, tam je. Jo, tak to zabijem takhle. Hajzl. No, jdeme. Tak, toto je... Teď jsme dělali, že jsme museli zabít toho jezdce na Bulimongovi. Tak. Já chci už novou zbraň, protože toto je tak... No, jako sice mám rád výbušný samopaly. Jenomže... Aby se vám to... Jo, zkusne... Jo. Tady jsou bedny zdarma. Jasně, že to nechci, já chci svůj samopal. Hej. Tak, neštvěte mě, tady máte granát. Jo, super. Minimálně triple. Jsou to XPčka? Jo, ale z těchto jsou jenom... z toho bylo 28, to už je lepší. Tak, jdeme. Jo, bezva? Jo, tam jenom ten quest. Počkej, my už jsme dělali ten úkol s tou ženskou? Jo, to jsme dělali už. No ne. Jo, tak killer. Tak. Odevzdáme tady tento quest a jdeme na hlavní úkol. A... Ten revolver je lepší. Ale teď nevím, co z toho nevadí. Se stává. Jo, ale já potřebuji získat nějakou slabší. Sniperka to nepotřebuju. Všechno slabší. Tak je to výbušné, že jo. Stoj! Tak jo, Drop.
Proč já vždycky zmáčknu to F, když chci... Jo, Ečko. Tak, prodáme úplně všechno. Protože chceme prachy. Tak. A můžeme domů. Domů. Jít na další úkol. Escape claptrap choose the ship. Že? Aha, escort. Já a angličtina. My nejsme přátelé. Zabijem si. Ale toto už vlastně není revolver. Toto už nemá 6 nábojů. Nemám revolver. Co to je? Náboj do odstřelovačky. Náboj do uziny. Zbraň. Prachy. Co to je za pistolku? Slabší jak... Počkat. Dobře no. Jo. Možná jste doteď nic neslyšeli. Já jsem si to všiml už teď. Kde jste? Co si myslíš, psajcho? Cípni! Tak otravní, víte to? Do prdele, sentry! Ta vás hodně často dokáže dobře zachránit. A se tam turetka hraje? No ne! Pistolka. Aha, tam jich je. Granát! Prosím! Ne, kouř. Seš. Tomu začne dávat větší damage, tady tento sliz. Tak, jo. Oh yeah. Tak. Štíty. No, prodáme, no, ale tak. Mohlo nám to hodit něco lepšího. Už je to ta vojenská bedna. Tak. Musíš aktivovat ty, víš o tom. To je jediný snad, co říká tenhle. Ha. No ne. A kdo to tady je? No ne. Bum bum. Jo. Jo. Tak jo, teď musíme zničit tam tu velikánskou tlustou svini, co má asi 2 obří kanóny, ale tak to necháme. Jo, super, už jsme zničili Beretu, ona se jmenuje Bereta, víte? Big Bereta. Já jí říkám prostě velká svině, no. No dobře. Už jsme zabili Biuma, teda Buma. Ten malý je Bium. Kdyby náhodou. To už střílím na tuto malou svini. Dechni! Fuck you!
Co jsme dostali? Granát, typy granátů. To nás dává 1000 damage. Dobře, tak. Možná tento part bude kratší, možná delší. Ještě. Ale to záleží na tom. Jasně. To je problém. Bam! Ty co to? No. Badass. Zdechni. Díky. Umřete! Level up, super. Vylepšíme si zase reload speed. Máš inteligent? No jsi úplně blbej. What the fuck? Viděli jste to, co já? Protože já jsem viděl úplnou píčovinu. Tak zase si vylepšíme semafor. Nabijem si. To si Au. Ne, co? Víš co? Táhni zase do pekel. Oh shit. Jo, Cčka. Fuck. Jo, Ečka. Takový nezvyk. Prachy. Super. Další challenge hotov. Co nejdřív chci najít další bednu. Jo, s tímto si pokušíme. Co srandy ještě? Co sakra? Jenom sem vlezu, už do mě zase někde střílí. No tak to byl teda super barák. Strašně mě štve, že tady toto má zatím úplně nejhorší, myslím, že zaměřování. Oh yeah. Dechni. Tak. Já nevím proč, ale já jsem prostě smartnus. Další štíty. Dobře. Už jsme našli tolik štítů. To úplně k ničemu. Více štítů. Hej, to má více všeho, tak to si bereme. Když to má více všeho. Tak, prachy. Kolik jsme zatím zebrali? No. Aha.
Bang. Proč? To prostě musí mít. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Jo. Dobře. Yeah. No, vidíte, je to na 16 nábojů. Asi vidíte, jak je tam docela jako na nic, že to vystřelí 3 náboje zároveň. Jo, říkám tomu vyžírač nábojů. To je lepší jak moje pistolka. Jo, to je něco fakt je? Jo, ty, super. Tak. Máme 2000, to je docela dobrý. I další. Ne, já jsem se seknul. Dobré, dobré. Zdechni a nepruď. Mám napad. Oh shit. Jo, nám už došli náboje? Proto tomu říkám vyžírač nábojů. Aha. Moje míření, vole. Oh shit. Hekni. Hekni. Kurva. Cože? Já jsem špatná zadnice. Cože bych tě tady nechal. Já to rád udělám. Já třeba jenom tvoji loď, nebo... Kleptrepe. Drž, nech mě. Nová zbraň. Ok. Počkej, cože? Jdeme, klaptrepe. Tak. Drž ho. No, umře, super, díky. No ne. Munice. A není málo. Ne.
Nevím ani, kde jsou. Ne, dobré. Tady jsem třeba, když jsem hrál poprvé Borderlands, jsem vůbec nešel. Ale když jsem ho začal hrát podruhé, tak tady najdu úplně úžasné věci. Si to hraju po třetí. Zatím se mi to bohužel nepodařilo dohrát. Ale ten konec mě opravdu zajímá. Takže... Takže... Jo, to můžeš udělat taky. Víš, jak je ti to na hovno? Jo, jasně. Další prachy. Ale když jsem šel sem, já měl tak dobrý věci, lidi. Teď ho úplně napíšu. To, co ti dokáže. Aha, tak my jsme zemřeli. Captain Flint. Let's get dragged. Oh shit. Vůbec nic nedělám. Dobře, takže máme 37x3 damage. To je... Co děláš? Omg, chlape. No do prdele, jsme mrtví. What the fuck is this? No ne, se mi stalo úplně poprvé. Hej! Doběhneme ještě jednou teda. Tak, tohle se mi stalo. Aha, dobře, tohle se mi stalo úplně poprvé, že mě to odhodilo někam do trenek. Co takhle teď využít jako ten? Cože? Yes. A víte, tak tady není. My musíme jít pěšky. Po druhé. Počkej, kapitáne, ty jsi mě zhodil dolů, takže já musím vyběhnout zase nahoru. Ale díky tebe se můžu vyhýlovat. Musím se vyhýlat. Takže ty máš... Cože? Hele, co kdybych ho bugnu? Nejsem taková lama. No! Ne! Ne!
teď by si spadnul ještě jednou, vole, a já bych vypnul nahrávání, vypnul bych celou hru, abych kašlal bych se na to. Proč? Vy jste skočili dolů? Nebo co jste udělali? Ne, ne, ne! Jo, aha, tady se kapitán Flinte. Oh shit! Oh shit! Jo, jasně. Jo, to už je kapitán Flinta. Nein! Hele, nebugnul ses tam náhodou? Hele, co takhle použít naš... Ne! Takový bastard. Já to tady jenom pokradu od něj. A stejně se mi nejde. Jo, jasně. Ale zaměřování, to má úžas. Tak. Jo, 2 náboje. Lepší jak ten bubínkový, co sežral 100 prostě kulek. A střílel asi 3 kulky za výstřel, takže to byl taky vyšší. Ne! Dneska musím přestat, to je zvláštní, vždycky když hraju Borderlands, úplně v pohodě. Natáčím? Ne. Failuju. A to se mi nelíbí, zkontroluji čas. No. Už natáčíme, tak jo, dobré. Ještě jo, dojedeme do tábora. Tam to ukončím. Jo, mám ucpaný nos, takže se mě šlo slyšet úplně hůř než předtím. Pardon. Aha. Jo, palí to. My to teď tady všechno vykradem, protože my jsme strašný No ne, ne. No ne, broko. No ne, samopal. Ty brokovnice je lepší. No jasně, že se beru broko. Je to brokovnic. To vlastně. To vystřelí 3 náboje zároveň. No tak to je tak hustá brokovnice. My máme teď... menší kousance. No, už si s tebou jdu promluvit, díky, sorry mission. Děkuju. Konečně! Po 3 partech jsme se sem dostali. No. Dobře. To reach the city gate. Get to the catcher ride. Počkej, zkusíme něco? Na mě nasrali.
Hoř ty zmetku. Dobře, zabiju vás úplně všechno, protože mě serete. Dobře, tureta vás zabije všechno. Co to udělal? Já nehodil turetu? Ha. Já jsem si to měl hodit turetu, ne granát, ale tak to je jedno. He may be short a few chromosomes, but he's a savant when it comes to vehicles. He's locked the station to prevent the bandits from using it, but I'm reading an inactive Hyperion bot in the Bloodshot camp. If you can attach its interface adapter to the Catch-A-Ride, I can hack the machine and get you a car. Look into my eyes when I hear it! Just attach the adapter onto the Catch-A-Ride, and I'll get you a free car. Okay. O, jdeme do Sanctuary a... Executing phase shift. Rescinding lockdown. Scheiße. Wait a moment while I hack the Catch-A-Ride. Authorized user accepted. Enjoy the ride, and there's a pimento taco in the glove box. Cool. Try requesting another car. Ha! Thanks, Breeders and Scooters, catch a ride. Jo, jasně, chápu to. Real turbo, that one. You should now be able to digistruct a car from any Catch-A-Ride station. Now use great. Now head to Sanctuary and find Raymond. He'll want to meet the Vault Hunter in Fuck you. Jack and lived. Fuck you. So, unburdened things like intelligence, culture, morality, honor, ambition, good looks. I could go on, but I won't. But I can. You're never getting into Sanctuary, you bloodshot skaglicks. Hold up, you're a Vault Hunter. Just a sec. Roland wanted to talk to you. Let me echo him. Oh, so you're the one I've been hearing all this radio chatter about. Name's Roland. I used to be a Vault Hunter like you, until I formed the Crimson Raiders. We'll catch up when I get back to Sanctuary. For now, I need your help. My men tell me Corporal Reese hasn't returned the power core that we need to keep the city's shields running. Bring Reese back to Sanctuary. Oh yeah. Řekl jsem, že dneska dojdem do... Contacted you? Good. Listen to what he says. He can help us defeat Jack. Jo, jasně, pomůže nám zabít Jacka. Jasně. Got the power core from the Bloodshots! Blew the bridge! I'm hit! Gonna lose them in the marrow fields! No za to, že musíme jet sem. Reese is in trouble? Damn, spread thin and everything. A mám blbě. Ne! Fuck you! A i tak musíme z auta. Goddamn Bloodshots, there's too many of them! If anyone can hear me, I need help! You're skag bait, Grinder!
off with the power core. Without it, Sanctuary will be defenseless. Get that core back to Sanctuary. I'm just gonna take a nap. Wake me up when I'm not on anymore. What? Reese is dead? He was one of the first Crimson Lancemen I recruited to the Raiders. Get that power core back, and while you're at it, kill some bandits. That's what he would have wanted. Looks like you've got an area waypoint. Sometimes your echo device can't find the precise location of what you're looking for. Area marked by the big ass green circle on your minimap. Your objective To is bude somewhere trošku in that delší area. videjk. Jo. Proč jsem to sakra říkal? No šok, tak, to se tě zabít. No k výdržný svině, ne? Oh shit. Dobře, uděláme to jinak. Bam! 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 Dobře, tak jinak ještě. Bam! Fuck. Fuck you. Bylo Rambo. Tak prachy. Munice! Shut the fuck up! To není dobrý, já tady umřu. Ne, neumřu, ještě ne. Proč neskáčeš? No, sežer si turetu a táhni do petele. Die, bandits, shit! OK. Oh, kousance zase. Říkat tap. Podle mě jsme dostali nějakou dobrou zbraň. Ne, nedostali. Ale místo tady tohoto sračku bychom si mohli říct. Nemáme že... Jo, toto je uzinka. 49. Lak. To bylo blbý. Tak, jo, super. To zase není revolver, kdy... No ne, kaput. Právě jste viděli, no nejlepší. No, ne, nejlepší. Okay. Jo, ještě jednoho stačí zabít, pak už jenom. Jo, musíme vzít někde ten power core. Já vůbec nevím, kde je. Kurva, zdrhni! Aha, tady někde, aha, tam je. Fuck. No. Jack won't destroy Sanctuary today, at least. I'll get back to the city. We'll meet up once I get there. Welcome to the Crimson Raiders. Oh, damn it. I'm being attacked. I'll see you.
Jo. A, auto. Dobře, dostaneme se do Sanctuary. A tam ukončím díl. Jako dobytí toho města nám trvalo 3 minuty. Oh. Já a moje řídící schopnosti. Já a řízení nikdy nebudu řídit. Jsem takový ten, co vždycky jakože je někde jinde a střílí a takové věci. Ale abych řídil. Dělej, dělej. Chci ukončit ten... Jo, jasně, tak mi otevři. Děkuju. Bang! Sanctuary. Pardon, trošku mi ujel šídle. Tak. Držu. Tak. No ne, já dvouhlavňová brokovnice. Počkej, kamarád. To kdo nesere, že je slabší, dvouhlavňová. Jo. Jo. Cože? Tak. Tak. A tohle bude pro dnešek všechno. Je to delší díl než jakýkoliv jiný, ale musíme si prostě dlouho jsem nenatáčel, takže vám to určitě nevadí, ale mě jo. Tak. Takže uvidíme se v příštím partu a Sanctuary, built on the ruins of the Dahl Corporation's finest interplanetary mining ship, now the last refuge for thieves, murderers and outcasts. Welcome home. Takže uvidíme se při dalším díle a zdar!